František Alexandr Elstner pou, Saharou a pralesem Opakovaná třetí část Ocelové ruce, vtipné klouby a důležitý řebínek Znacího soustrojí soustrojí jdou předním kolum dvě ocelové poloosy jako dvě tenké ruce. Jsou k němu připojeny pružnými gumovými klouby s unašečím čímž je umožněn jejich volný pohyb, tak jako rukám v rameni, ovšem ne v té míře. Kromě toho jsou konce poloos drážkovány, takže se mohou mírně vysunovat a zasunovat podle skonu kol. Podívejte se na mnější konce hnacích poloos. Tam jsou také klouby, velmi přesně propočítané. Jedna část kloubu je spojená s kolem, druhá s poloosou. Tak jako ruce v zápěstí točí tyto klouby koly ale v celém kruhu, což by zase lidská ruka nedovedla. A řízení? Konec volantové tyče je opatřen ozubeným pastorkem, který zabírá do hřebenu řízení vodorovné ozubené tyče. Pohyby hřebene se přenášejí tyčemi i řízení a kulovými klouby na přední kola. Ale to už nerené upozorňuje, že chceme dneska spát, kde si u krajderu na pokaji Sahary. Loučíme se a jedeme. Noční filmování a konec všech silnic. Kilometry potom pokračovaly na Maskaru, krajem Vinic a Pomerančových sadů. Smívá se a dovozu voní čistý, chladný vzduch. Za Táriou vjíždíme do lesnaté krajiny. Světlomety se rychle ženou k jihu kolem úzkokolejné železnice. Ta nás teď bude doprovázet asi 700 kilometrů. Je to jediné spojení severu s jihem, krom silnice, které se brzy promění v hrubé pisty. Projíždíme malým městečkem. Je krásná, čistá noc. Na křižovatce u bílé zdi pod palmami stojí hlouček záálných postav. Vyrušili jsme je z noční besedy. Zastav na chvilku, natočím pár metrů filmu, snad se to rozeběhne. Byl by to hezký noční záběr žádá René a prosí Anči, aby zapálila magnéziovou pochodeň. Oslnivě bílé světlo zatopilo křižovatku, postavy i palmy. Lidé nechápou, co se to děje. Někteří se polekaně rozprchli. Dobrý večer. Kam jedete, pane? Pozdravil muž v uniformě. Voják cizinecké legie. Hluboko na jich, na Kolumbé šár, do Binonu 5, do Gao. Tak to vám nezávidím, odpovídá a dusí cigaretu. Nic tam dole není, jen vedro a žízeň. Byl jsem teď půl roku v krajderu u Šotuš, šerguji a mám toho ještě dnes plné zuby. Tak šťastnou cestu. Mizíme ve tmě. Je nám zima po dnešním horkém dni. Citelné chladno rozechvíro svaly, ale vzduch je tu tak svěží, že se v něm plíce přímo koupou. Sahara se hlásí. Cítíte ji v povětří? Ptám se spokojeně. Je to příjemné, ale proč se najednou tak ochladilo? V maskaře bylo ještě teplo a pak jedeme k jihu a je noc studenější. Nezdá se vám, poznamenala Renda. V příštích dnech to bude ještě horší. Na poušti Tanezruftu naměříme kolem poledne 60. Po západu slunce vypustí země nasádané teplo Jakoby se vybil obrovský tepelný akumulátor. Kolem půlnoci bude jen pár stupňů nad nulou. Navléknete si všechny svetry a budete se na saháře klepat zimou až do východu slunce. Oči mi sklouzí na kovový teploměr. Ukazuje 10 nad nulou. Kde budeme dneska spát? Zeptala se Andulka několik minut před půlnocí. Hvězdy jako jiskry. Modré, zelenavé, červené i bílé. Plynou nad námi jako světelný vodopád. Ale teď je jedna nízko nad zemí, jasná, velká, záhadná. Vidíte to světlo nad pouští? Dokonce se mi zdá, že slyším dýzdu v motor. Zastav. Podívejte se do mapy. To je letecký maják. Rozjasnilo se. Vychází měsíc a mezi křovinami a hloučky palem prosvítají sněžně bílé plochy solného jezera šotu S. Šergují. To je jistě krajder, náš dnešní cíl. Ještě kilometr, a žluto-hnědé zdi hlásí lidské sídlo. Motor pod majákem už zní zřetelně a točí dynamem v maličké elektrárně. Nad zaprášenou ulicí se houpe žlutá žárovka a na konci je další světelný bod. Silnice skončila. Pod koli vozu zašuměl jemný písek. Dej pozor, ať se nezaboříš, varuje Anči. Jděte se podívat k tomu světlu pěšky a zeptejte se, kde to jsme. Jestliže je to doopravdy krajder, musíme tady spát. Do nejbližší osady je skoro 100 kilometrů a mezi tím není nic, jenom poušť. Počkejte, dojdu tam. Nohy se mi zabořily do navátých vrn písku. Nabírám do plic studený a suchý vzduch. Pozdrav jižních pustin. Rozechvily se mi nervy. Ne z dnešní únavy, ne z nejistoty, ne z mrazivé noci, ne z bázně, koho tu najdu. Poprvé po devíti letech cítím zase ve svalech a v duši poušť. <kly> Starý voják a hodná paní. Jemné vlny písku jdou až ke zdem přízemní stavby. Dobrý večer, zdravím a vcházím do hliněné brány. Je to strážní domek u kasáren cizinecké legie. Na železné posteli leží vousatý voják. Vstal a uchopil pušku s nasazeným bodákem, upřel na mě zkoumavě oči a opakuje můj pozdrav. Ty doby minuly, kdy byly tábory a kasárny cizineské legie, neustále ohroženy povstalci, kdy nikdo nevěděl, kdy se k ním přiblíží maročtí bojovníci z zube. Ale hnědí lidé se podnes bouří, proto je tu v bráně stráž. Stará stráž. Muž je asi 50 let. Co si přejete? Odkud jste? Ptá se. Projíždíme v automobilu na kolm B šár a nevíme přesně, kde jsme, odpovídám. Krajder, pane, chcete tady spát? Nabízím mu cigaretu. Poděkoval a podává mi oheň. Starý voják, člověk bez rodiny, takový lidský pes, který zabloudil do legie kdysi mládí a ztratil tady jméno, vzpomínky na domov a nakonec všechno. Skrajevané ostrý vítr, duní výfuk naftového motoru nedaleké elektrárny. Při každém úderu se zatřese na stropě domku slabé žárovky. Stavil jsem před lety silnici do Beny Abesu a do Adraru. To už je hluboko v Saháře. Bylo to roku 1930, řekl ještě tiše. Legie kdysi udatně bojovala. Tak udatně, až volala prolitá krev o pomstu. Pak nelitos neboje ustaly a zbraní legionářů se staly lopaty a krumpáče. Stavěly silnice vysušovali močály, hloubili studně a rozváděli vodovod. Mousatý desátník vyšel před bránu a ukazuje mi cestu k jednopatrovému hostinci. Vypravuje přitom, že ví o jednom tele radiotelegrafistovi vysloužujem legionáři. Ten teď prý pracuje někde v Adraru a je to taky prý Čech. Tady na tom nezáleží, kdo je kdo. Tady všichni skončí stejně. Startujeme a budíme majitelku hostince. Opatrně otvírá dveře a svítí na nás acetylenovou lampou. Co si přejete? Ptá se. V bílém světle jasného plamenku, který se třepe na konci plechové trubičky, vidíme bělovlasou ženu. Hledáme noclech. Poslali nás k vám z kasáren. Spatřila evropskou ženu a rozjasnila tvář. Je s vámi paní? Dobrý večer, pojďte dál, venku je zima, usmála se. Tady jsou teď hosté vzácní, nikdo nejezdí. Chcete se napít? Mám tady nějaké likéry, víno, minerální vodu. Ale nic k jídlu, jsou takové divné časy. Ale pokud jsou čisté a dobře se vyspíte, žijí tu teď sama. Kde máte manžela? Táme se a sedáme si ke stolu. Zemřel mi ve Francii v minulé válce. Žili jsme tady spolu od prvních let, co sem přišli vojáci. Muž byl pracovitý, měli jsme se spolu rádi. Děti nemáte? Mám syna, odpovídá a dívá se plaše na mého světlovlasého chlapce. Je tak mladý jako ten váš, tolik bych tady toho hocha potřebovala. A kde je? Vzdychla. Ve válce, pane. V Indočíně. Ve Vietnamu. Letec. Kdy vás mám probudit? V pět ráno. Tak dobrou noc. A zastavte se tady, až pojedete zpátky. Nad oázou, zalitou měsíčním šerem, svítí letecký maják a motor buší jako před. Do Kolomb Béšaru máme 450 km a do osamoceného Reganu, kde je počátek poušti Tanezruftu, 1200. nám chladné ložnici a hlavou mi ještě chvíli běží příští vzdálenosti. Súdán, Dahomej, pobřeží otroků. Barevný film zemí a míst letí k rovníku, a pak se ztratil v prvním skutečném snu. Spomínky a kilometry Děravá silnice jde ještě chvíli nad měkkým povrchem solného jezera. V jarních měsících jsou takové šoty zrádné. Sejdeš z pevné cesty a proboříš se do polovičky automobilu. Jeli jsme kdysi v jižním Tunisu šotem Jerit. Lidé vyprvovali, že prý tam zmizeli beze stopy celé karavany propadli se do solných bažin. Výjížděli jsme z hliněného hotelu skoro ještě za tmy. Teď už svítá a první sluneční světlo barví do růžova oblaka nad skalami. Vjíždíme do předhoří Atlasu a cesta teď bude vytrvalé stoupat až k řetězu Ksurských hor. V běrošedých vesničkách se probouzí život. Kokrhají kohouti a pastevci ženou hloučky ovcí a kos. Potkali jsme první velbloudy, Kráčej vážně s nákladem košů a pytlů. Andulka rozdělila snídaní. Kus paštiky, bílý chléb a datle. Je to pravda, že velblout má tak tvrdý chrup, že rozdrtí datlové pecky? Ptá se náš nejmladší. Je. Velblout je snad nejskromnějším tvorem na světě. Když je na pochodu, spokojí se s troškou zrní, ohlíže bodláčí nebo trsy tvrdých travin a rozemele pecky z datlí. Ale ty to nedělej, vylomí si zub. Kromě toho, nejsem velbloud. Podívejte se. Tady je u cesty nějaký pomníček, upozorňuje Anči. Jen kus kamene s vytesanými slovy. Jdeme blíž a čteme nápis. Padli tady tři legionáři. O každý krok se v těchto končinách bojovalo. Potkáme dost takových kamenů nebo sloupů se jmény vojáků i bez nich. Třeba tam jen bude nápis Zde 24. srpna 1930 padli v boji dva vojáci třetí setniny druhého praporu prvního pluku cizinecké legie. A to je vše. S kým tady bojovali? S těmi lidmi, co tu tady pasou teď kozy? Podívejte se do mé staré mapy. Vidíte na jihu tu modrou čáru? To je hranice nepodrobených území. Ještě v roce 1934 nám nedovolili vojenské úřady v marocké Marrakeši, abychom projížděli napříč Atlasem bez ozbrojeného doprovodu. Poslali s námi důstojníky cizinecké legie. Bouřili se tam zrovna horské kmeny. Hnědí bojovníci přepadali tábory a stanice legionářů, zadržovali je na pochodu. V toho roku byl na vojenské silnici do Tarudantu přepaden automobil guvernérova synovce. Horalé schodili vůz do propasti, svlékli cestující a hnali je střelbou z pušek do údolí. To asi bylo překvapení, když doběhli takový vznešení Běloši do domorodé vesnice. Bylo to velké překvapení. Kdyby se probudili dějiny těchto končin, to už měli francouzi pevně v moci pobřeží. V nelítostných bojích pronikali do Atlasu a do jižních pouští. Už v minulém století byla cizinecká legie pobita do posledního muže u Makackých bažin. Bojovníci národního vůdce Abdel Kádera pomstili arabský kmen El Ufia, vyvražděný legionáři tři roky předtím. U silnice se, se objevil další nízký pomníček, svědek dávné bitvy. Jak se stali z pytláků hajní? Tak mi začíná být nějak smutno, když potkáme velblouda, přiznal se René. Podívejte se na ně, na chudáky. Mají takovou zubatou hladovou hubu, mozoly na kolenou, ušlapané paznechty. Jak mohla příroda tohle stvořit? Příroda byla znamenitým konstruktérem, když stvořila velblouda. Bez velbloudů by nebylo života v rozsáhlých zemích Afriky ani Ázie. Jako do jihoamerických velehor pronikli lidé jen zásluhou lam, tak umožnil velbloud dopravu v pouštích. Podívejte se mu na tělo. Tvrdé mozoly na hrudi, na ohbí předních nohou, na kolenou zadních a pod paznechty. Necítí bolest, když šlape v ostrém, horkém kamení. Mozoly tlumí všechny nárazy. Je velmi skromný a spotřebuje nepatrné množství potravy, když je na pochodu. Je to pravda, že má v těle zvláštní vak se zásobou vody? To není pravda. To se tak kdysi psalo v románech a v divokých cestopisech, že se zachránili poutníci přes smrtí žízní, protože zabili velblouda, rozřízli mu břicho a napili se. Jedinou zásobárnou velbloudího těla je hrb. Tam se střádá tok. Zdejší velbloudy mají jenom jeden hrb. Dvouhrbý velbloud tu nežije. Dvouhrbé velbloudy byste potkali až ve střední Ázii. Jednohrbý žije v jihozápadní Ázii a v Africe. Těch zdejších dromedárů je člověku líto. Ale až uvidíte dole v poušti plnokrevné jezdecké mehary, poznáte nádherné běžce. Sotva se dotýkají kamení nebo písku a uběhnou desítky kilometrů takovou rychlostí, že by jim nestačil ani arabský řebet. Viděl jsem jednou v Libii závody meharů a jezdeckých koní. Kůň vždycky prohrál. Je příliš choulostivý, boří se do písku, klopítá v kamení a brzy ztratí v suchém vzduchu dech. Ale pružné velbloudí chodidlo našlapuje na celou plochu, nepropadne se do měkkého terénu. Škoda, že minor nemá velbloudí chodidla. A dali nám přece větší pneumatiky. Minory jezdí na plážích na pláštích rozměru 4 75x16 a naše gumy mají rozměr 5x16. V jemném písku vypustíme trochu vzduchu, tak na tlak jedné atmosféry místo jedné a tří čtvrtin a pojedeme jako na bačkorách. Pak se zase vzduch doplní. Ty to řekneš tak samozřejmě, ale s ústilkou se budu potit já, hlásí se René. toho hoši, že máte sebou i mě připomíná Anči a podouvá, podává nám oloupané pomeranče. Už je skoro 30 stupňů ve stínu. Pozorujte dálkový teploměr. Blížíme se k Mékalisu a k oáze Aen Sefře. Ta hora na jihovýchodě východě je už vyšší než sněžka a nad N. Sefrou stoupají hory do dvou tisíc metrů. Uvidíme, co tomu řeknou svíčky a voda v chladiči. Proti nám jede na koni statný muž v pestrém obleku. Spahy. Má běložitou pláštěnku, červené kalhoty a barevný opasek se šavlí. Pozdravil nás. To je četník? Ne, barevný voják. Francie má kromě cizinecké legie také velkou koloniální armádu. Senegalské střelce, marocké jezdce, bojovníky ze Súdánu, z pobřeží Slonoviny a z Dahomeje. Proto také potkáme v černovských vesnicích mnoho mužů, kteří se naučili na vojně francouzsky. Kdy skončili ty boje o Saharu? Pokračuje rozhovor. Posledním velkým obráncem svobody jižního Alžírska byl domorodý hrdina Jusuf. Bojovník, zbojník, postrach pouští. Francouzi s ním marně zápasili o moc, až maršál Buženot dostal chytý nápad. Začal s Jusufem vyjednávat. Pověřil jej, aby vycvičil saharskou jízdu velbloudí odíly, zuávy a střelce, zlomil odpor odbojných kmenů a zavedl pořádek v oázách a na saharských pistách. Jiný zůstojník, komandant Lapiren, Laperin, získal potom tvrdé bojovníky, zázračné jezce, stopaře a lovce antilop, černé šánvy. Stali se jádrem saharské policie. Tak to udělali z pytláků hajné, poznamenala Renda. Ve automobil poskakuje jako člunu v bouři. Skřípe karesory, kareso, kare, karoserie, klukou nápravy, kola dosedají do platníku. Rozbitá pista míří horskými skalami kihu a vytrvale stoupá. Teď se právě točí kolem bílé kuby, hrobky nějakého místního světce, učitele, soudce a nebo dobrodince. Také hřbitov jsme spatřili pod opuštěnou vesničkou, zničenou sluncem a zavátou písečným prachem. Smutný hřbitov. Jen kameny jsou u hlav nebo štíků, z kterých zbyly pod hromádkou hlíny vysušené kostry. Těžká zkouška. Na žádné terénní soutěži by si nemohli vymyslit takové překážky, jakými projíždíme. Co chvíli vy křikne držte se! A pak jen vydechne, Za dobře to dopadlo. ně mám zarudlé od volantu, do podlahy vozu bíjí kameny a teď to neudržím. Náraz, druhý, minor letí z cesty a dosedá prudce na balván. Pak něco prasklo a stojím. Co to děláš, táto? Vyděsil se René. Pusť mě radši k volantu, budu řídit. Co vám zpátky na cestu a prolížíme spodek vozu praskl pravý nosník karoserie. Nemůžeme zavřít pravé dveře. Skřivili se. Pak se rozjíždí René. Chvíli skáče v kleniní a už jsme v tom znova. Sjel do koryta vyschlého potoka. Sotva dobrzdil. Ulomil se levý nosník karoserie. Nemůžeme teď zavřít pravé dveře ani levé. Dívá se na mne ale pak se zpamatoval. Sleděl jsem z pisty taky, povídal. Ale mnohem šikovněji než ty, Kdybych byl najel víc doleva, tak se prorazila motorová skříň. Pochval se, máš pravdu. V Kolombé šaru to musíme svařit. Seženu tam autogen? Jistě. Jsou tam velké dílny transárské společnosti. Starají se o několik set vozů. Jeď dál. Osamělý poutník. Suché svahy Atlasu jsou zdánlivě prázdné, jen v údolích zbyly stopy života. Poušť postupuje k severu, až šíří zvolna svoji moc do vlhkých krajin. Když si tu rostly a vonily bujné cedrové pralesy, chránili vlhkost pastvin a polí, odráželi vysušující větry a přitahovali dešť. Míme další zbytek vesnice, jen hromádku zdí a zasypanou studnu, obklopenou nízkými, suchými palmami. Z rozvalin vyběhla malá ušatá liška, saharský fenek. Cesta se trochu zlepšila, a teď ji několikrát protiná úzkokolejná železnice. Vlak jsme ještě nepotkali, třeba že jedeme od svítání, ale na konci širokého údolí je utratí malý domek. Spěchá tam nějaký poutník, arab v zaprášeném burnusu s pytlem na zádech. Asi pospíchá na nádraží, bojí se, aby mu neuje vlak, povídá soucitně Andula. Sveste ho. A kam si sedne? Je tu sotva místo pro nás. Já se nějak skrčím. Koukejte, jak utíká. Zastavte, prosím brzdíme. Na nádraží, tam se francouzsky. Nerozumí, ale zná asi slovíško gár, nádraží. Oui, oui, je. ano, ano, pane, přisvědčuje horlivě a sedá si nadšeně do vozu. Renda šlápl na plyn a za chvilku jsme tam. Vyšel hnědý přednosta stanice. Arab vystupuje a zdvořile se klaní. Svezli jsme toho občana, pospíchá na vlak, vysvětluji. Na vlak? Podívil se přednosta. Vlak přece pojede až zítra ráno. Rozhovořil se s ním arabský a poutník radostně rozkládá rukama. Co vám to říká? Ptáme se. Ale může se zbláznit radosti, jaké měl nesštěstí. Jel Jel ponejprv v životě v automobilu a zítra pojede poprvé vlakem. Zní odpověď. To bylo blízko osady Mekalisu. Ještě 20 kilometrů a dojedeme do oázy Ein Sefri tam doplníme benzín. Chvilka arabštiny. Co je to český Ein? Zadumal se René, kde si před Ein Sefrou. Tady je na mapě plno Einu. Ein Uarka, Ein El Hajar, Ein Nega. Ein to je pramen. Osady na kraji pouští vznikaly především u pramenů a studní. Studna se jmenuje arabský bir, proto najdeš u mnoha místních názvů také toto slůvko. Bir er ater, bir bezbes, bir el hafej. Nad námi na severu je město Sidi bel abes. Co je to Sidi? To je pán, pán bel abes. Dnes budeme spát v oáze Beni u Unifu a Beni zase znamená synové. Pod Béšarem je krásná oáza Beni abes, tak je to synové abesovi. Tadyž tu na mapě Dar bel amrit, je to v Maroku. Dar, to je dům, anebo taky palác. Třeba dar es Salam, velký přístav ve východní Africe. Ten by se česky jmenoval dům míru, protože Salam je mír. Otec se řekne arabsky bu. Z toho jsou zase názvy bu sáda, bu denib, bu arfa, bu guern. Sidirendo, přerušila nás Andula, už to nechte. Arabsky jste se měli učit doma. Bude pojedne, tak náš bůh zastaví, rozděláme oheň, opečeme si ku salámu, najíme se a potom dojedeme do Ensefry. Doufám jen, že tam bude voda a benzín. Salam aleikum! Správně, salam aleikum, mír s vámi. Končím a brzdím. V tichém rozpáleném údolí sbíráme suché keříky a trávu, zapalujeme ohníček, a navlékáme na silný drátku si salámu, koupeného v Alžíru. Polikáme hladově bílý chléb z maskary, jíme datle z rézianu a pijeme teplou vodu z plechovky. Africe totiž vaří nejlepší kuchař. Hlad. Pak se znovu rozpovídali dva válce našeho malého motoru a je nejvyšší čas, abychom uspokojili také jeho žízeň. Potřebujeme benzín. Ensefra je bez benzínu. Na kraji rozlehlé oázy, uložené v měkkých závějích písku, strkají čtyři občané automobil a nadávají tak hrozně, že by se z toho jejich prorokova brada třásla. Kola se zabořila do sypké půdy a řidič marně trápí motor roztočený do vysokých otáček. Nejde to, pomáháme jim. Pneumatiky se chvíli protáčejí, pak vyjeli z písečních vln a cestující se uklidnili. Co hledáte v Ensefře, ptají se. Benzín. Ach, benzín, polekali se. O benzín je strašná nouze, pane. My máme ve voze poslední zbytek. Jsou tady dvě čerpadla, ale prázdná. Snad bude benzín v Beny Unifu, jeďte tam. To je 130 kilometrů, to neujedeme a nemůžeme uváznout na pistě. No to nemůžete. Čekali byste možná tři dny, než by někdo jel kolem. Zaplatím jakýkoliv obnos za 10 litrů benzínu. Platí se tu, pane, 100 až 150 franků za litr. Ale není teď ani za tyto peníze. Odjeli a my se díváme bezradně na okolní hory, na žlutý písek pod palmami, na prázdné náměstí, na vyschlé benzinové čerpadlo. Tak jsme bez benzínu, vznikl si renda. V nádržce je asi 10 litrů. Nejen to, přihlásila se nesmíle Anči. Ale my taky nemáme peníze, Chtěla jsem tady proměnit na poště koloniální franky za alžírské. To se ti nepodaří, připomínám nevesele. Dnes je totiž neděle a poštovní úřad nepracuje. Kolik ti zbylo? Asi 120 alžířských franků, ale mám dost koloniálních a několik anglických liber. Bez peněz dojedeme, ale bez benzínu ne. Máme 10 litrů, tak zkusíme štěstí. Natoč to a jedeme. Rozhoduj. Dojedeme. Z deseti litrů benzínu by ujel náš dvouválec na dobré silnici 130 kilometrů. Ale tady nejsou dobré silnice. Už jsme projeli horami, kraj se rozšířil do suché stepy, občas porostlé halfou. Nemáme benzín, nemáme peníze. Tady nemůžeme uváznout. A do Beny Unifu sotva dojedeme. Pitné vody je dost, abychom neudřeli, neumřeli na pistě žízní. Ale co si počneme, když uvážneme v pustině, Kudy jen náhodou pojede automobil. A to ještě říkáš, že 9. prosince budeme na Gvinejském zálivu, usmívá se trpcerenda. Ještě to říkám. 9. prosince tohoto roku uslyšíte v půlnoci příboj na pobřeží otroků. Salžíru do Béšaru je 1200 kilometrů a jsme na cestě třetí den. Co když teď dojde benzín a budeme někde tři dny tábořit? Tak budeme tábořit ale vidím tam někde pod Saharou a pod Sudánem pobřeží Atlantického oceánu. Přitahuje mě. A když člověka něco někam táhne, tak tam jistě dojede. Mlčíme. A ani se nedoporučuje další hovor. Mohli by se si překousnout na té špatné cestě jazyk. Před válkou byly jižní pisty jakž tak šízné, ale teď je to opravdu strašné. Přitom je nutné, abychom měli co nejšetrněji a nejrychleji. Využívali setrvačností vozu a vyhnuli se jízdě na dvojku. Jen tak nám snad vydrží těch pár litrů až do Beny Unifu. Znovu přetínají pistu koleje. Je tu maličké nádraží a před ním rovnají dělníci balíky halfy. Vyváží se ze severních přípravů, přístavů pro čalovníky na výrobu rohoží a do papíren. Místo se jmenuje Dženiem Buresk. Brzdíme. Co kdybych dojel vlakem do Kolombéšaru? pro benzín a peníze. Říkali, že to zítra pojede, uvažuje syn. Nevíš, kdy se vlak vrací. Lidé u stanice přerušili práci. Vlak pojede na zpátek až za tři dny, říkají nám. Pak se dívají, jak stoupáme tvrdou stezkou, proraženou skalami. Řidič sotva tiskne pedál plynu. Každá kapka v nádese se má teď svoji cenu. Za průsmíkem se znovu otevřela zelená savana a po pravé ruce je další opuštěná oáza. Šedožluté domky z liděných cihel otevřely žíznivé stropy a své stěny proti větru a slunci. Ani človíček tu není, jenom divoká kočka přeběhla. Vyschla studna, palmy svěsily suché vějíře a lidé odešli jinam, tam, kde je voda. V záplavcovaných stanech táboří u cesty hloušek otrhaných kočovníků. Jsou to jistě velmi chudí lidé, ani velbloudy nemají, jenom hubené osly. Naš vozík letí, jede naříká, ale musí vpřed. Ary. Osá zatáčka, smekla se zadní kola. Smyk doleva jinak to nešlo. Nedojedeme. Pomoc mi rychle ven volá Anči. Spady na ní plechovky s vodou. Na klíně pevně svírá velkou papírovou krabici s filmovou kamerou. Dala nám ji ráno ta hodná paní v krajdru. Otírám si rozbité čelo, hlava mi vletěla do předního okna. Nezdobte se na mne, omluvá se René. Šetří benzín, nechtěl ztratit rychlost a přebral zatáčku. Vyprošťujeme Andulu. Plechovky stihli nohy a pravým ramenem drží velký kufr. Takhle to nepůjde. Nesmíme statit nervy, mě nespokojeně. Podívám se pod vůz, něco tam prasklo. Prasklo. Ulomil se malý můstek, na kterém je připevněna karoserie k zadnímu konci rámu. Pak jsme ještě ujeli asi pět kilometrů. Náhle motor vystřelil do fůl do fuku, nádržka je prázdná. Rozližíme se. Jen žhavé pustiny, nikde hlas, ani naděje na pomoc. Já vím, 9. prosince v půlnoci, povídá pomalu René. Sami v pustinách. Hodina, druhá, stíny už jsou delší, nedaleké skály se ještě zabarvily v západu slunce, a potom šednou a ztrácejí se ve tmě. Teproměr rychle klesá, zjihovane svěží vzduch. Hledám nějaké dříví, rozdělávám oheň, v noci bude zima. Otopivo je tu všude velká nouze, nikde ani strom, jen vyschlé palmy. Kočovníci si vozí zásobu dříví a topí vším možným i trusem zvířat. Rozlámali jsme bedničku, do které naše hospodyně uložila jídlo. Červený ohniček hřeje příjemně do kolenou. Jak je to ještě daleko do Beny Unifu, táže se ti šerené. 25 kilometrů. Když půjdu pěšky, tak za pět hodin jsem tam, ještě před svítáním. Vy tu na mě počkáte. Je tam vojenský tábor. Kdybych nesehnal penzín, pošlu depeši trancárské společnosti. Vědí o nás, čekaj na nás. Jistě by nám nějak pomohli. Pak bych požádal, aby mi půjčili meska nebo velblouda a vrátil bych se k vozu. A jak bys jim potom vrátil to zvíře? Namítá Andula. Chceš naložit meska nebo dokonce velblouda do minora? No tak bych poprosil, aby mě sem druhý jezdec doprovodil. Uvažujeme. Ohniček uhasína Hasína. Jižní vítr žene poslední červené ohárky. Posádka se nemá nikdy rozdělit. To je zákon osamělých cest připomínám starou zkušenost. Co kdybychom zapálili pochodeň? Takové světlo by zdaleka viděli. Kdo? První lidé jsou až v Beni Unifu. Anči našla v kapse vozu foukací harmoniku, ale zase ji uložila. I to ruší naše neklidné myšlenky. Ležíme u vozu a díváme se na nebe zasypané hvězdami. Světlo z jihu. Chlapci, slyšíte? Vyletěla Angla zrušeně. Chvíli před půlnoci. Co? Kde? Co se děje? Ziu, slabý zvuk. Snad je to jenom vítr. Ne, ne, je to motor, určitě, já to slyším, křičí nadšeně. Byl. Proti nebi šlehlo bílé světlo, sklonilo se nad pistu, motor zní hlasitěji. Buší nám krev ve spáncích. Dáváme dálková světla a střídavě je přepínáme. Od Beny Unifu dojíždí malý terénní vůz. Brzdí. Sedí v něm tři mladí francouzi a s nimi voják. Spahy. Dívají se na náš tábor a pak se skakují. Co tady děláte? Tady se máte poruchu? No máme, ale došel nám benzin. A odkud jedete? Z Alžíru? Až z Alžíru? Podívali se. Projíždějí si náš malý kapesní automobil. Poslyšte, vy jste přece ta výprava z Prahy. Čekají na vás unifu, hotel plný lidí, chtějí vás uvítat. A vy tady vysíte s prázdnou nádržkou. Stačili by tři litry a dojedeme. My jsme to o vás četli a slyšeli v rozlase. jdete na tanec a do Kao. To vám dáme rádi třeba všechen svůj benzín. My jsme studenti z Paříže a vracíme se ze studijní cesty. Spahy nás doprovází do Ensefry. Není tu prý v noci bezpečno. Nalili nám pět litrů benzínu. René přidává trochu olej. Pak mi ještě ochotně vyměnili pět anglických liber za alžírské franky. Pozdravujte v Gao, volají vesele a obě vozidla se rozjíždějí různými směry. Jejich k severu a náš k jihu. Noční jízda do Maroka. Za 20 minut vyjíždíme do spící oázy. Projet náměstím, tam zadu v ulici se ještě svítí. Vyběhli lidé ze dveří, vidíte? Maličký hotel. Jsme tam, já sá Andula. Já mám hlata žízeň, přiznává serené třetí v rozhovoru. Kola zastavila v písku. Obklopil nás louček rozjařených lidí. Dva důstojníci, nějaká žena, správce hotelu a hnědý čišník. Sláva, dojeli jste, křičí veselé. Četli jste oranské noviny? Je tam u vás reportáž s obrázkem, pojďte se na to podívat. Kde jste se to ztratili? Čekáme na vás už půl dne, Tancárská společnost telegrafovala vojenskému velitelství, co je s vámi. Podáme jim okamžitou zprávu. Pojďte se ohřát, dnes V útulné místnosti zavěšené marockými koberci je doopravdy lépe než na pistě. Dali nám svařené červené víno. Ani kus pečeného kuřete jsme neodmítli, ani smažené brambory. Bavíme se. Hostitelé jsou nadšení. Tady v té samotě je každá návštěva milá. Jen René se mračí, už to nemůže vydržet a přerušuje zábavu. Prosím vás, a máte tady benzín? Tá se zarazili. Dobré vody je tu dost, likéru i vína také, ale benzín? Benzín, ten není. I vojáci jsou na suchu. Poslední zbytek si odvezli ti tři studenti z Paříže. Šlehla ta do okna a před hotelem zabrzdil velký automobil. Do jídelny vešel snědý důstojník, jde k nám a podává nám ruku. Posílá mě můj major, velitel oázy Lefigik. Je vášnými motoristou a byl kdysi v Sudánu a v Dahomeji. Chce s vámi hovořit a prosí, abyste ji navštívili, hlásí. Děkuji vám, ale je po půlnoci a ráno jedeme dál, odpovídám zvořile. Doprovodíme vás. Navštívte majora, uvidíte nejkrásnější oázu Maroka, volají naši noví přátelé. Tati, to je všechno hezké, ale zeptej se, kde je tu benzín, vyrušuje znovu René. Nemůžeme si dát do nádržky nejkrásnější oázu Maroka. Zeptám se v Lafigu, La Figi, Majora. Minul se zavěsil za zadní červené světelko vojenského vozu a mračném písčitého prachu ujíždíme k marocké hranici. Je nedaleko, ale Figi, oáza sedmi vesnic, leží skoro tisíc metrů nad mořem, v úrodné vláze náhorní rodiny u Gadíru. Ještě kilometr nás provázejí palmy a pískovcové skály, pak se červené světelko zastavilo před tajemnou stavbou jako byste vešli do arabské pohádky. Sídlo vojenského velitele, velkého pána oázy a okolního kraje. Zdraví, představuje se, Andule políbil zaprášenou ruku. Chce vidět náš motor a koloniální desátník v nesmírně širokých plátěných kalhotách nese acetylénovou lampu. Před chodem do domu stojí zahalená stráž turbanu s puškou a bajonetem. Vzdává po vojensku čest, když cházíme. Sedáme si na měkké koberce kolem nízkého stolečku vykládaného slonovou kostí. Bosí desátník nese na velkém podnosu mátový čaj. Tak to žádá zdejší zvyk. Jako u nás chléb a sůl, tak tady podají hostu tři skleničky sladkého nazeleného čaje. Hovoříme o své jízdě, o své vlasti, o Praze. Major říká, že po zboření starého Norimberka je Praha jediným městem na světě, Kdy se ještě uchovala krása středověku a barokního umění. Je nadšen, že nás osobně poznal. Ale benzín, benzín nemá. Ve dvě hodiny po půlnoci padáme na železné postele malého hotelu v Beny Unif. Radostné probuzení. Probudili mě kohouti. Vychází slunce a tenký hlásek z minaretu volá věřící k první modlitbě. Jdu před kostel, před hotel a vidím před branou vojenského tábora nákladní automobil transářské společnosti. Dojela asi v noci a nebo kránu. Vojáci skládají plné sudy. René, stávej, volám do ložnice. Počkej, mně se ještě něco zdá, odpovídá ospale a přitahuje si k braně pokrývku. Je tady benzín, volám po druhé. Vyskočil, jako by jim jiskra projela. Kde? Jistě, odpovídá bezdechu. Jistě, Přijel kamion z Kolombéšaru. Skočil do kalhota do střevíců, letí ven a blaženě se usmál. Anči zavírá kufry, pije rychle černou kávu a pak dojel minor posledních 130 kilometrů do velké oázy Kolomb Díl čtvrtý, západní Saharou do Súdánu. Na Prahu mrtvé země. Projíždíme kolem krásné stavby poštovního úřadu na pískem zavátém náměstí Kolumbéšaru. Za hodinu bude poledne a obchodníci, kteří leží na tržišti u hromad zeleniny brambora datlí nebo sedí u pitlů obilí a košů s ovocem, kořením a semeny, skládají zvol na svoje přízemní stánky. Za chvíli už bude takové vedro, že si najdou někde zazdí stín a budou pokojně spát až do odpoledne. Před branou generální tancárské společnosti leží starý dětský kočárek koli z hůru. Prodáváš do něho narovna zboží, pak si to všechno překlopil na záda a pod tím nákladem spí. Jdeme k němu. Prosím tě, jak můžeš v tom vedru pod, tíhou, pod tou tíhou spát? Ptám se. Vystečil hlavu a povídá nevinně. Já nespím, můj pane. Já se o to pouze pokouším. Kdybych tady na tržišti usnul, já bych se probudil, ale moje zboží už ne. Dej si pozor, tady se všude moc krade, lidé jsou tu chudí, nemají a tak kradou. Kolom Bešar je velkým střediskem kavaraň, karavaních pist a východiskem jedné ze dvou cest, které směřují napříč pouštěmi do Súdánu. Proto je tu severní sídlo společnosti pověřené o rozvoj a bezpečnost sářské dopravy. Seběli se řidiči, mechanikové úředníci a lidé z tržiště. Kapesní automobil přijel! Ředitel trancářské společnosti je prozatím přesvědčen, že si prohlédneme nejbližší okolí oázy a pak se zase vrátíme zpátky do Alžíru. Takových nadšených cizinců už tady bylo víc. Nevíte, co je to ta Je to hrob automobilů, říká. Podívejte se na naše vody. Vozy. To jsou malí obři. Zasílené motory, dvojité pneumatiky. Pojďte si prohlédnout naše garáže a dílny. Představil nám technického šéfa malého, příjemného a bystrého muže. Už před válkou jsme jezdili dvakrát týdně na Tanezruftem v těch zvláštních autobusech, co tady stojí na dvoře. Vypravujeme do GAO konvoje těžkých kamionů ze se sesílenými podvozky na mohutných pneumatikách. Myslíte si, že na tom vyděláváme? Vysvětlil přátelsky. Nestačíme opravovat staré vozy a doplňovat nové. Máme, máme, tu také prospekty vašich nákladních automobilů a máme o ně zájem. Chtěli bychom je vyzkoušet v poušti. Přijete se někdy v takovém voze velkém, například v Tatře. To bychom rádi, ale prozatím jsme přivezli dvou válec. Neprojedete, tvrdí rozhodně a vede nás zadílen. Podívejte se na ten zlomený kardan. Je to důkladná ocelová trouba, víte, pokračuje. Skroutil se jako zápalka. Vůz uvázl v hlubokém písku a řidič se chtěl vyprostit silou motoru. To se nesmí. Praskne kardan, zničí se spojka, rozbije se převodová skříň a je konec. Dole pod námi to je mrtvá země. Když uvázne vozidlo uprostřed tanezruftu, zachráníme posádku, odvezeme náklad zboží, vymontujeme snadno přístupné díry, a zbytek necháme na poušti. Ztratíme takovou. To jej nemůžete otáhnout. Příjemný muž se usmál. Jak? Táhněte kamením a pískem druhý automobil 500 kilometrů. Jsou to nesmírné vzdálenosti. Do Gao je to 2300 kilometrů. Přísné předpisy. Díváme se na rozmontované motory, skřivené ojnice, propálené písty a zlomená pera. V Evropě jde automobil do celkové opravy po 50 až po 100 tisících kilometrech pokračuje průvodce. Původce. Naše vozy dostanou někdy generáku po jediné jízdě do Gao a zpět po 5-6 tisících. V každém případě je rozebereme, prohlédneme a seřídíme, abychom předešli jejich ztrátu. Pojďte do skladiště pneumatik. V prostorné hale jsou až do stropu vyrovnány nové pláště různých značek. Každá továrna tu má svého zástupce, aby dohlížel na montáž a výkon výrobků. Vedoucí mistr ukazuje, jak se jim vracejí gumy z jižních pustin. Díry, že bys ruku prostočil. Kolik máte sebou plášťů? Ptají se. Šest. Tak buď alách s vámi. Když je sjedete, uváznete. Pošleme pro vás, ale je to zatraceně drahé. Učtujeme 136 franků za každý ujetý kilometr. Kdybyste u vás někde u Bidonu 5 a náš záchranný kamion byl náhodou až v Reganu, zaplatíte nám 140 tisíc franků. Jinak by to bylo o něco dražší, asi 270 tisíc. Andulou to moc trhlo. Kolik? vykřikla ti česky. 270 tisíc, opakuje pomalu Renda. Chlapci, oni jsou horší než alžiriští piráti. Ti také vybírali poplatky za ochranu. To by nás potom prodali do otroctví. Tolik peněz nemáme. Francouzský ředitel asi rozuměl v české řeči slůvku Piráti. To není náš výmysl, brání zájmy společnosti. To jsou přísné předpisy vojenské zprávy. Podepíšete nám smlouvu o záchraně v nouzi, jinak vás policie nepustí dál než do Beny a Besu. Po obětě prohlédeme vaše vozidlo, náhradní díly a nářadí a předepíšeme vám zásobu benzinu a pitné vody. Jakou spotřebu má, vá, má, váš vozník v Evropě? 8 litrů na 100 km. Tak přidejte. My dáváme na evropskou spotřebu 40% přidážku. Pojedete pískem. Kola se nevalí jako po silnici, neustále prokluzují. Už tím se prodlužují vaše kilometry. Motor pracuje ve vysoké provozní teplotě. Budete přetíženi. Dlouhé kilometry pojedete měkkým egem, ergem, někdy dvojkou, někdy jenom jedničkou. Spotřeba pruce stoupá a to ještě nesmíte zabloudit. Jak je to se zásobou pitné vody? 7 litrů na osobu a na den. Budete na cestě 10 dní, jste tři, pak musíte naložit třikrát sedmkrát 10 litrů vody, to je 210 litrů. Přece nepojedeme do soránu deset dní, Odporuji z neklidněn starostí, že musíme zatížit vůz dalšími diometráky. To neříkám, ale můžete uváznout. Budete čekat na poušti několik dní, než vás najdeme. A musíte pít, jinak zemřete žízní. Nevím, kam to chcete všechno naložit. Vodu a benzín na 1500 kilometrů. Tak to také prozatím nevíme. Na nádvoří dojel transaharský kamion. Vystupuje arabský řidič a za ním sklouzl na zem jeho boj, spolujezdec a závozník. Jak je, Ali Baro? Táže se technický šéf. Řidič si snímá brýle proti slunce a zapaluje cigaretu. Zkusili jsme jako psy nad Lepriérem. Jsou tam vlny jako na moři, odpovídá Alibara. Vůz číslo 559 vysí pod Reganem, spálil spojku. Jel pro něj vrchní mechanik André Martin. Slyšíte? Obrací se ke mně náš francouzský přítel. Chtěl bych vám říct si několik upřímných slov. Naši řidiči znají cestu do, gaos, do gaos paměti dopravujeme cestující i zboží, máme velké zkušenosti. Ale ještě nikdy nikdo se nepokusil o takovou jízdu jako vy. Podívejte se na naše vozy. A vy se chcete vydat k Nigeru a potom někam k rovníku ve dvouválcovém vozíku a k tomu ještě vezete svoji ženu a syna? To je bláznoství. Nehněvejte se. Pojďte, půjdeme k obědu. Skončil rozpravu malý bystrý muž, a vede nás do brány. Je právě poledne vedro jako v peci.